pokud se díváte pravidelně na moji Battlecard sérii, tak víte, že jsem tu sérii ukončil. Ale taky víte, že jsem začal novou sérii, ale mám hacky v Battlecards. No a já jsem si vlastně instaloval takový mod, který přidá takový prostě nepřátelé, proti kterým jdu. No a to přidá vlastně některý nepřátelé. To nemluvím, že tady mám Assassina a ku Snake a toto. To bude určitě v části 3. Ale toto dneska nebudeme rozebírat. Dneska si ukážeme tady třeba Cory, který vlastně takovejhle ještě Red a takovej robotický. Tady máme Dark Emperor, Hania, bílej a červený, Face. Mně se líbí jeden, který chodí a máme tady i Mamuta, Leboin, Sir, Jackie Pang, Gory, Kroko a všechno možný, tak jsem se to tam nějak naplácal a do equipu a okay. A tady máme vlastně, že si můžeme vybrat a ten mod přidá tady tyto levely Empire of Dogs a já bych si to asi dal. Začal bych tím nejlehčím, a to je Korea. OK. A určitě z toho to bude část 3. Vlastně, když si ukážeme víc nepřátel, dneska to budou jenom nějaký. Třeba tady je Hermit Pang, Kapi, prostě takovýhle. Tady táto gorila, tady hroch, aligátor. A OK, to už je konec. Já bych vám chtěl ukázat je i tu hlavu, ale na nohách. Nevím. Jo, tak. A chtěl bych si teda našetřit, takže tady dáme speed up. No a teď dívejte na to. Dívejte, jak to cupitá. No tak to je mega, to je moje oblíbený. Dívejte na ty nohy. Tady můžeme poslat Dark Emperor, Mamuta, který nejde moc vidět. A OK, to je mega, ale pak tady pošleme toho Cory. A asi tak, toto jsme si ukázali. Ještě jsou tam, myslím, nějaký, co jsme si neukázali. A když toto vlastně odstráníme, toto už jsme si ukázali. A třeba tady je i... Já mám tu hrozně moc módů, třeba co přidají speciální kočky, ale to v jiných dílech si samozřejmě probereme. Mám tu i banbany, ale to v příštím díle. Dneska nebudeme nějak hrotit. Máme tu třeba Haniu, tu jsme si neukazovali. Jsou tu různý vlastně verze. Those Guys, Doge jsme si neukazovali. A asi tak. Tyto tři ještě jsme si neukazovali, takže já bych skočil do nějakého levelu. Třeba Heavenly Tower. Dáme si Floor. Třeba tuto a dáme si to vlastně takhle a vlastně tady je tento douč, jsou tam i jiné verze, ale říkám, hrozně moc části bude z tohoto. Toto je jenom taková první ukázka tohoto módu, neboli módech. Ale pokud chcete video z jiných módů, tak tu dejte 5 lajků a udělám to. A máme tu ještě Haniu. Okej. Okay. Který tam ani nedojde. Okay. OK, no ale
Když to takhle vlastně zrychlíme, tak... Toto je vlastně ten atak, že prostě pusou. Ale toto video bych tady asi ukončil. Dejte 5 lajků a udělám díl z jiných módů a... Dejte like, odběr a sdílení, tím mě moc pomůžete a zatím se mějte a čau čau.